Ahoj, lidičky, vítám vás u pátého dílu z Hardcore modu a jsem tu společně s Trollem. Čau, čau. A s Raidou. Čau. Jako vždycky. Takže dnešní náplní bude, že budeme rangemainovat. Máme tam připraveno asi 8 chodeb, které jsou 600 bloků dlouhý. A to je asi tak všechno. A jak to budeme měřit? Který budou 600 bloků dlouhý. Který budou 600 bloků dlouhý a na konci máme připravenou chodbu, která to ukončí. Takže bude asi timelapse a uvidíme se potom. Takže začni, Tarec. Čus. Domination.
Ty pičo. Ne. No, to tak to tam. Do lávy. Tak to tam střihnu, to bude fajné. To. No, ty pičo. Mám zombík. Zombík! Pojď sem, pojď. Pojď. No nepůjdu, já tě neznám. Hop. Tak, sos. Má s cizíma zakázaný chodit. Tady vezmu ten veston, když je to trošku mimo tu, ale to vezmu. Ow! To tam dáš? Ow! To tam dáš? Creeper, ow! Kurňa, ubral mi 0 HP. Zombičím a co vyhodím, to fakt nezajíš. Kud si dal! Himr Hergot, já se na to můžu vysrat. What? Lava. A co, spadl oni? Skoro. Yes, skoro. Kud si dal Himr Hergot, já se na to můžu vysrat. No, teď mi schořil diamant.
To se neříká. Ne, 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 ne. Jsem řekl. Hej. Ou. Ou. Drž ho bolo. Ou. Ou. Barry, pýta mi crafting. A přímo před ním lava, já ti zabiju. Jsem podal to vzduch. Ty idiote. To se nemohu zadělat tu lavu. Ne, já se tady jednu tasičku před sebou, já nemám vodu. We'll be right back.
Takže my jsme tady zpátky. A tady vám Raido ukáže, co jsme natěžili. Tak 15 diamantů. Několik redstoneů, hodně železa. Hodně uhlí. Nějaký lapis. Nějaké zlato. Tak celkem jsme těžili asi hodinu a půl. A celkem ty chodby dělaly něco přes 10 000 bloků. Takže my to pobereme asi nahoru. A počkej, já to tam srovnou máte vidět. To neřeš, pober to nahoru. Ten koblu, tyjo. Poberte to nahoru, enchantneme něco a proto to asi ukončíme, protože my už natáčíme skoro 2 hodiny. My nebo já? Natáčíš ty a účinkujeme. Jo, chci dělat to mozku vypálnout, jo. Tak pojďte hore. Tak Venina, tady máš krumpáč. Tak asi taky enchant. Rido, tady máš krumpáč. Já mám. Na 30. A to asi bylo to. Uděláme diamantový čest, pojďte enchant na 30. To až potom. Nejdřív co, krumpáč. Co, když máme 30. Aby jsme měli forčny, víš co. Na kolika ty enchant? Jaký na kolika ty level? Na 30, tady představ si to. No. A sakra, tak já na kolika tady ten? Zkus třeba druhý. Tak já co jsem dal třetí, efficiency 4 unbreaking, 3 slok dač 1. Slok dač hezky, já mám jenom efficiency 4 unbreaking. Já mám to samý sorry, jde. Tak aspoň slok dač, nevadí, můžem to těžit. Tak. Takže, my bychom to potom neděl asi ukončili a loučí se i Benny. Čus. A Raido. Darec.